Ahoj, já jsem Jakub a v tomto videu bych vám rád představil svoji semestrální práci z předmětu BMGA. Jako objekt pro téma, čím byste se dopravili na sraz Fitchu za 20 let, jsem si zvolil Oblivion Gate ze hry Elder Scrolls 4 Oblivion, protože nikdo mi nemůže zaručit, že za 20 let nenalezneme možnost teleportace. Práce byla teda rozdělená na tři části. První část bitmapa. Pro retuš v bitmapě jsem si zvolil software Adobe Photoshop a to z toho důvodu, že s tímto softwarem jsem měl předešlé zkušenosti. I přesto, že jsem s ním teda měl předešlé zkušenosti, fakt, že jsem v tomto software tři roky nic nevytvořil, se projevil a většinu věcí jsem potom dělal metodou trial and error, kde jsem věděl, co udělat a teoreticky i jakým způsobem, jenom už jsem se nedokázal zorientovat v aplikaci samotné tuše potom jsou v jejich esenci velmi jednoduché. Na fotku jsem vložil sebe Oblivion Gate a s transparentní maskou upravil jsem Hue Saturation Contrast, aby barvy seděly a nevyčnívaly na oko. A pak už zbývá jenom zasadit objekty do fotky tak, aby seděly a vypadaly, že tam patří. K tomu jsem použil kombinaci Caution Bluru, Úprav transparenci masky pomocí nějakých fancy brushů a pak překreslování vrstev pomocí Overlay Blending Modu, abych vytvořil nějaké to falešné světlo. A to bylo tedy vše. Pro druhou část vektoru, tak pro tvorbu vektoru jsem si zvolil program Adobe Illustrator, a to už jen proto, že ho mám ve stejném balíku jako Photoshop. A Nejtěžší část teda na tomto software a na celém tohle části úkolu bylo zorientovat se v tom, jak ilustrátor funguje, vypadá a používá se. Pak už teda vektory šly v pohodě jednoduchým kreslením na grafickém tabletu. Třetí část 3D, tak zde se narazil na největší problém, protože moje volba software ZBrush a Substance Painter nešly z technických důvodů na mém laptopu, takže jsem musel improvizovat. Proces byl sám o sobě jednoduchý, udělat model, který připomíná Oblivion Gate a pak model dokopat do finální podoby pomocí sculptingu v Blenderu. A na vytvoření modelu jsem teda vytvořil jeden vertex, který jsem postupně extrudoval oproti referenčnímu obrázku a pak jsem ho teda vzal do toho sculptingu, kde jsem ho pomocí oka už jenom do do něčeho, co vypadá podobně Oblivion Gateu. Poté, co teda jsem ten model dodělal v tom sculptingu, tak nastal problém a to textura. Substance Painter nešel a musel improvizovat. Místo toho, abych zkusil záložku Texture Paint v Blenderu, tak mě napadlo smíchat noise textury dohromady, smíchat RGB v shadingu a dojít teda na nějaký použitelný výsledek. V shading sekci materiálu jsem teda potom ještě udělal pomocí dalších noise texture, Něco, co vypadalo jako dostatečná displacement mapa na náhradu kamene. Děkuji za pozornost.